Já jsem Alžběta. Já jsem Marek. A založila jsem v roce 2007 spolek Útulek Tibet a Marek se ke mně po 8 letech přidal. Staráme se nejenom o pejsky a kočičky, ale také o hospodářská zvířata, kterým by jinak hrozilo utracení. Lásku ke zvířatům jsem objevila v pubertě, kdy jsem začala i pomáhat v útulku. Moje práce se zvířaty byla vždycky na dobrovolnické bázi. Nikdy jsem zaměstnání veterinárního charakteru neměla. Ten zlom nastal, když se mi provoz toho azylu nelíbil a paní ředitelka mi řekla, že jí mám ukázat, že to jde dělat jinak. Útulek Tibet jsme zakládali s tím, že bude mít kapacitu 5 psů. A my budeme normálně chodit do práce. A to byla taková ta počáteční vize, která vydržela ten měsíc zhruba. Momentálně se v útulku Tibet nachází okolo 100 koček, 11 pejsků, 3 prasátka, 2 kravičky, 2 kozy, 6 oveček, 14 lepiček, 3 morčátka. Dohromady je to přibližně 150 zvířat. První zachráněné hospodářské zvíře bylo prasátko Sidík. Jako dítě jsem jezdila k babičce na východní Slovensko a tam se samozřejmě dělaly zabíječky. A poslednímu prasátku, kterého jsem viděla zabít, jsem slíbila, že jednou prasátko zachráním. Do této chvíle jsme zachránili 7 prasátek. Krávy jsem sem přivedl já. Jednoho dne jsem zahlédl inzerát, že se nabízí kravička, která už je starší. Dá se říct, že jsem jí tím zachránil život, protože tím, že už by se nevyužívala hospodářsky, tak by se zužitkovala akorát na jatkách. Téma zachráněných slepic je strašně populární teď. Slepičky přijímáme jako nahaté trosky a během pár měsíců se z nich stanou krásky, které nesou ještě spoustu vajíček. Pro zvířata jsme zde vybudovali ošetřovnu a místnost s hospitalizačními boxy. Aktivně se věnuji manuálním terapiím. Používám hlavně Dornovu metodu a osteodynamiku. Dá se říct, že zvířátka zde mají lázně i s masérem. Měsíční provoz útulku závisí na tom, jak moc zvířátka jsou nemocná. Běžně to vychází na 150 tisíc na měsíc, jenom ten základ, dá se říct. Finanční prostředky scháníme od drobných dárců, od firem a dále děláme aukce a bazárky. Ze začátku do fungování útulku Bětka investovala veškeré své úspory a po celou dobu fungování si nevzala ani korunu pro sebe a vše dělá dobrovolně v uvozovkách ve volném čase. Já pracuji, abych uživil rodinu. Mým přáním je dostudovat veterinu a aby jsme tady přímo při ruce měli neustále jednoho veterináře. To znamená mě. Naše odměna za provozování útulku ale jsou ty šťastné pohledy zvířat, které se nám podaří zachránit. My jsme úplně uvázaní, ale jsme úplně strašně rádi uvázaní. Žít v symbioze s tolika druhy zvířat je prostě nádhera. Člověk se cítí jak v Noémové arše. Je to prostě to, kam cítím, že patřím.